Ahoj, já jsem Šlo a toto video je ke 4. dílu mých builderovinek, kdy jsem vám ukazoval, jak si doma udělat Newtonovu kapalinu. V tomto videu vám ukážu, co se stane s Newtonovou kapalinou, pokud ji správně neuchováte. Takže já jsem ji měl přes noc na okně, na parapetě, a přes noc mi takto stvrdla. A když jsem do toho trošku šahal, tak úplně ničená. Budete z toho mít takové kostičky. Nicméně na uchování vám bude stačit takováto folie potravinářská, kterou jednoduše přes misku, v které to máte, přiděláte. No, a když se vám to takhle vysuší, tak stačí jednoduše dolet trochu vody. Šup, to jsem dolal asi trochu moc. No, nevadí. Poté to odlejí. Ale asi tak. Potom si to rozmícháte a uvidíte. A stačí jenom to a dát to třeba do ledničky. Nebo je to vlastně úplně jedno. Podstata je jenom, aby se to vlastně nevypařila ta voda z toho. Takže to bude asi všechno a čau příště.